sebeřete se i hned na vězeňský dvůr, kde má být za chvíli vykonána poprava nad dvěma vrahy. Tuto obálku doručíte do vlastních rukou mistru popravčí. Obsahuje jeho excelencí podepsanou milost pro oba zločince. Já jsem ovšem informován. Vždyť přece, pane ministře, celý ten proces je nesmysl. Jak si mohl obviněný Janáček opatřit falešné perly, když ty pravé viděl několik minut před krádeží? Ano. To všechno zavinila neschopnost mých poradců. A pak, pane ministře, jestli teď už můžu mluvit, vždyť já jsem vás taky spatřil s obviněným obhájcem v šatně zpěvačky. Teď už bude všechno v pořádku. Milost jsem podepsal a je na cestě. Vaše poslední přání... Mohli bychom si ještě zaspívat? Je to opravdu vaše poslední přání? No, my si chceme zaspívat. Prosím. Žili kdysi na světě dva kmáni, na souvrati Emil prososil. O kousek dál na poli pásol Jano Trivoli, nikoho se o nic neprosil. Za to Emil veliké měl přání, rád by to svý proso pokosil. Nebylo však obnosu na brousek a na kosu, a tak z rána o něj Jana poprosil. Jano vyňal pouzdro na dukáty, chvíli do něj hleděl tázavě. A pak pravil Emile, bože to je nemile, zkus rejžovat zlato v sázavě. A nebo pojď přes osnatý dráty, tam, kde louky končí v dálavě. Tam je někde krásná zem, kde prej prachy patřej všem, kde je zlato, vypadá to lákavě. Žičci budou skoro jako v ráji, až nalupen místo oděvu. Budou baštit ovoce, chytat ryby v potoce a pak zapískají na Evu. Jak však stojí psáno v oné báji, Eva neví, co je randevu. Sní však jabko poznání a pak všechno dohání, jednou za rok dá jim nárok na slevu. Z nenadání, že jim tolik štěstí nesvědčí. Začne se jim stejskati po prosu i souvrati a po bídě ryze člověčí. Šubidubidub, zanedlouho na to vakmání úmysly počnou mít zaječí. A pak jednou potají k domovu se vydají. Uci přiše Eva tiše zabrečí. A tím končí tento příběh krátký. Věcí běh se tím však nezmění. Je to přece recese, kterou vítr zanese daleko za hradby vězení. Kdo nechce dát hlavu do obrátky, ten si vždycky hledá řešení.
komu už nic nezbývá, ten si aspoň zaspívá. Tuhle praxi nikdo jaksi nezmění. A proto se dejme do zpívání, pod nám sice čela orosil, ale naše tenory nese vánek přes hory, ačkoliv ho nikdo neprosil. Žili kdysi na světě dva kmání, na souvrati Emil prososil, o kousek dál na poli pásol Jano Trivoli a v tom poli denně zvoli klábosil. Vzpomínal si na tu cestu dlouhou, z kývu chleba místo buzolí. V rozedraný rubášce rum se zmítal ve flašce, jak to čítal Emil u Zoli. Šli a šli a za hodinku pouhou rozpomněl se Jano na voli. Emil plakal pro proso, opapili na poso, někde židle na chodidle mozoli. Thank you.